Já jsem po 2 letech v Directu, který hodně rychle rostl a efektivně rostl, tak jsem měl potřebu vlastně něco se sebou dělat, protože jsem si uvědomil, že rostu pomaleji než ta firma. A celý ten program mi vlastně pomohl nastartovat a vylítnout a jít vlastně dál. Všichni víme, že každý je jiný. A mě to pomohlo v tom si uvědomit, že pro každého člověka je potřeba využít třeba jiný styl komunikace, jinak s ním mluvit, jinak se na to připravit a potom dosáhnout toho efektu lépe. Mě strašně pomohlo jako analytikovi celý ten koncept pochopit, jak jiní lidi fungují a hlavně jak s nima komunikovat a dojít ke stejnému cíli. Hezký se bavit s lidmi z jiných oborů, ale i třeba z malých firm. Jak by na moji situaci k řešení šli prostě oni? Jak by to řešili oni, jak by to řešili jinak?